Tak ahoj, nazdar, čau. Tady je Aladex, dneska jsem tady osamocený, což je po docela dlouhý době náročný, protože jsem si docela zvyk natáčet s ostatníma lidma a byl jsem, měl jsem zase docela trému se do toho pustit, ale snad to nějak zvládnu. Tak, díky tomu, že vlastně teď natáčíme s klukama, tak, mi odpadla nutnost se tady prohrabávat novinkama, kterých teď na začátku roku za tolik není, nebo minimálně u nás jich ještě tolik není. A nechám si je až na to pravidelní pokecávání, který nás čeká další příští pondělí, kde vždycky na začátku jsme se domlouvali, že bychom, že bychom projeli právě to, co vyšlo, co nás zaujalo, nebo co se nám dostalo do ruky takže to si tady klidně odpustím a dneska se vrhnu jenom na jednu jedinou hru tady jsem si připravil plochu a dal jsem si dal jsem si k dispozici dokonce dneska rekvizitu dohromady s touhletou, s touhletou hrou, která se jmenuje Asgard tady to je mlejnek na strouhanku. Popravdě, kdybych měl mlejnek na maso, tak bych ho sem vzal radši, já ten nemám. A mixer se mi sem tahat nechtělo. A ten důvod, proč to sem beru, tak je vždycky, když tuhle hru dohraju, tak mám pocit, že můj mozek byl prohnaný nějakým takovýmhle tvarovacím zařízením. Ty jo, sakra, tady mám bordel. Asgard je hra, se kterou mám takový no, zvláštní zážitek, asi ne, ale spíš to, jak jsem se k ní dostal, tak bylo uh, přes Alby, který před pár lety zvažovalo, že by tu hru mohli vydat v českém vydání. Nakonec toho sešlo. šlo. Uh, z jedné strany je to mě i Tichimu a Pagimu, který zdravím, Uh, líto. Uh, na druhou stranu to docela chápu a možná, že to bude jasný uh, z tohohle toho natáčení. Tak, já bych si ujednodušil um, povídání o tom, od koho ta hra je, kdy vznikala ta hra, tak jsem si říkal, že zneužiju, zneužiju ten Board Game Week. a uh, uh, tadyhle jsem si dohledal dopředu Asgard. A. Uh, je to hra, kterou nadizajnoval italský designer Pierlu Pierluca, a italský jmen, Ziza, a vydal ji uh, pod firmou What's Your Game. Já popravdě ani, uh, ani, ani to hry toho autora, ani té firmy jsem jiný než Asgard nehrál, ale když se podíváte do portfolia, Uh, jak designéra, tak i té firmy, tak tam najdete třeba seniory nebo What's Your Games, taky vydali Hyperboreu, která ale jako podle mě není původní hra. Přiznám se, že už se dost neorientu v tom, kdo je vlastně u her původní vydavatel a ani jako mi úplně není jasný, jak to většinou dohledat, protože uh, jak vidíte třeba v tom browseru, a vy co nevidíte, jak to uslyšíte, tak Asgard potom vydalo třeba Jelo, možná je ta první firma v tom brátku, je prostě ten vydavatel, nevím. Tak, každopádně to není důležitý, hra už je to docela vousatá, z roku 2012, já jsem se k ní dostal možná v tom roce nebo rok potom, nevím. A tahle hra nás jako docela, docela uchvátila ta původní grafika, kterou, která je na krabici, kterou mám, tak nebyla zrovna, zrovna z nejkrásnějších. A přiznám se, že ta, že ta, která potom vyšla uh, v reedici a která původně taky, s kterou to původně mělo vydávat aby tak mi přišla podstatně, podstatně, hezčí. Ale to je jenom taková drobnost na no, okraj. Tak. Takže zpátky, zpátky k této hře, je to, je to extrémně hustá hra, už začnu možná jenom pravidla, pravidla nejsou rozhodně řídký, mají nějakých 12 stran a budete během hry do nich asi docela, docela často koukat zvlášť na různé drobnosti. Paradoxně ta hra ty pravidla nemá příliš složitý. A i když to není mým zvykem, nějak se detailně pravidlama prohrabávat, tak tady u té hry určitě se neodpustím to, že vysvětlím základní mechanismus, jak se ta hra hraje. A protože to je docela důležité pochopení toho, proč proč ta hra je vlastně složitá. Tak, je tu, je tu spousta komponent. Tady to jsou například žetony, žetony bohů. A tady to jsou žetony, které se používají k tomu, abyste hráli svoje akce a tak dál, a tak dál, další, další toto jsou, toto jsou tak, a další vozy. Tohle to jsou, tohle to jsou, že to Tak je to všechno vyskládám, možná, že se k jednotlivým těm komponentám postupně probojuju. A vrhnu se, vrhnu se, teď na to, jak se ta hra vlastně v základu hraje. Ty pravidla nejsou hm, popravdě jako příliš složitý, ten základní mechanismus. A skládá se to z několika fází. A každý hráč dostane do vínku Sadu karet, který odpovídají bohům, který jsou tady po straně. Je jich tu celkem deset, přičemž tadyhle ty uh, tady tři potvory na začátku k dispozici nejsou a postupně se v druhém, třetím a čtvrtém kole otevírají a je možný je taky hrát. Uh, z těch karet, který má hráč k dispozici, si tajně každý vybere, vybere tři bohy, který chce zahrát, protože na začátku má každý hráč tři akce. To je se možná pletu, možná, že... Ne, tři akce, tři akce. Tak, proto je počet akcí během hry se mění. Tak, vybere si ty tři bohy, který by chtěl zahrát, například. Tyhle ty. A nechá si je před sebou do té doby, než to mají všichni ostatní. Potom, co to všichni ostatní hráči uh, vyberou, tak od prvního hráče se vždycky každý, ten první hráč vybere jednu z těch karet, co si naplánoval, a vyloží ji. vybrat třeba Freya. A. Uh, zahraje svůj žeton akce na jedno z těchto těch tří políček, které na tom bohovi jsou. Podle toho, kam to zahraje, tak zase má potom posléze k dispozici nějaký akce. Tímto políčkou obsadí, jiný hráč se tam nedostane a hra vybírá zase kartu další hráč. Takhle se jde dokola a postupně všichni vyloží svý karty na stůl a obsadí si ty jednotlivý políčka. Samozřejmě problém nastává ve chvíli, zvlášť pozdějších fází hry, kdy vlastně všichni hráči, nebo hráčům se mění počet akcí a můžou hrát i víc karet a může se vám stát, že se prostě na to příslušný volíčko, kam jste zamýšleli, nedostali. To znamená, už v této fázi je strašně podstatný to, nejen jakou kartu jste naplánovali, ale i to, kterou z nich hrajete dřív, abyste si obsadili uh, příslušnýho boha a příslušnou akci, kterou chcete, kterou chcete hrát. Uh, pokud se vám stane, že se nemůžete dostat do, uh, na příslušnýho boha, anebo tam na vás bylo místo, který je pro vás nevýhodný, nebo ho nechcete, tak je tu další místo, kam můžete jít, a to je Asgard, to je tato na vrcholu bordu. Uh, kde je možné vlastně, tam můžete jít s kolika chcete těma svýma žetonama akcí, to jsou tyhle ty, kolik, můžete jich tam dát kolik chcete a můžete tam potom hrát prostě příslušný akce, jenže není to zas tak jednoduchý, uh, myslím, že se k tomu dostanu. Tak a to je druhá fáze a v této fázi vy jenom vlastně ty akce plánujete, Umisťujete svý žetony akcí, ty dřevěný kolečka příslušným bohům, ale ty akce samotné se vyhodnocují až ve třetí fázi. A i tady se zase jede v pořadí od prvního hráče po posledního. A vždycky, když jste na řadě, tak si můžete vybrat jednu jedinou akci, kterou zahráte. Takže vemete ten žeton a provedete tu akci. A zase to, v jakém rytmu, v jakém pořadí ty jednotlivé akce hrajete, je důležitý, protože ze dvou důvodů. Za prvý dostáváte nějaký odměny, které samozřejmě někdy vás můžou některý hráči předběhnout, a, ale za druhý, a to je druhá motivace, která by hm, hráči nutí o tom přemýšlet, co hrá dřív je, že vedle každého boha jsou takovýhle pečeti vedle bohů, který jsou na levo, na herním plánu, tak jsou bílí pečeti, to jsou jakoby ty pozitivní bohové a na pravo jsou černý pečeti, tadyhle na všech těch políčkách, a, který odpovídají těm zlým bohům ve vikingským mytologii nebo v severský mytologii jako je Loki nebo, nebo tamhle dole vlk Fenrir. Tak ve chvíli, kdy zahráte tu akci, kde máte naplánovaný žeton, a ta pečeť tam ještě je, tak bez ohledu na to, kterou akci z toho, z toho políčka hrajete, ať jste druhý, první tady v té části, anebo uh, hrajete žeton tady v té spodní zlaté části, tak si prostě tu pečeť vemete. A ty pečetí potom posléze potřebujete v Asgardu k tomu, abyste uvolňovali další svý žetony akcí. Jsou, který jsou, jsou tam za běžných okolností ve sloupečkách a prostě musíte za ně, za ně platit těma pečitě. Tak. Takže aniž bych se pouštěl vlastně uh, v tenhle moment do vysvětlování toho, jak jednotlivé akce fungují, tak vidíte, že prostě jenom v tom plánování a potom v těch hráních akcí je neuvěřitelná svoboda, ale zároveň velký přemýšlení. Uh, Tohle se opakuje po dobu 6 kol a potom nastává druhá fáze hry. Tahle hra je totiž zvláštní tím, že se skládá ze dvou částí, z nichž první je dlouhá a jako chtělo by se říct těžení, ale ta druhá, poslední, je závěrečná bitva Ragnarok, který je herně krátkej, ale bodově je úplně stejně důležité jako první část to znamená zvlášť lidi co to hrajou poprvé tak uh, bývají natěšený z toho že mají třeba v průběhu hry spoustu bodů a předběhli ostatní ale pokud se jim nepovede dobře zahrát Ragnarok tak můžou sklouznout až na konec jako hodnocení um, všech hráčů no, takže v tom Ragnaroku se dají udělat uh, velký body. Uh, to popravdě stěžuje i čtení a potom vysvětlování pravidel, protože ta hra je strašně vzájemně, ty jednotlivé akce jsou strašně vzájemně provázaný a jedna ovlivňuje druhou a není to tak přímočarý jako um, že nazbíráte tuhle surovinu, tu vyměníte, já ne, nazbíráte hlínu, z hlíny uděláte ovce a z ovcí uděláte vesnici a z vesnice uděláte město. Ale všechno se to různě ovlivňuje a zvlášť pro začátečníky je ta hra docela komplek, komplikovaná, komplexní. popravdě teda, ona je pro nás komplexní, i když jsme ji hráli už hodněkrát. Protože ji nehrajem zase tak často a většinou většinou uh, spoustu těch neancí uh, zapomeneme. To je taky jedno negativum této hry, protože těch, ta, ten, ta základní struktura té hry není složitá. V podstatě to, co jsem tady vysvětlil, ty tři fáze, tak, nebo čtyři fáze, tak uh, je víceméně všechno, to se hraje furt dokola. A po minulý rok na rok tak mm, tam není žádná jakoby větší komplikace. Problém je, že vlastně každý ten bůh dělá trošku jinou akci. A i když jsou si zase jako ty základní mechanismy podobní, to znamená, když jsem tady dostanu odměnu plus získám tady uh, tadyhle ty uh, kameny, který leží na příslušném bohovi, to znamená třeba fialový kámen uh, je u Frey žlutý kámen, obal, a tak dál. Tak tohle dělám na všech bohách, ale plus tady jsou zase nějaký další bonusové akce, který jako hodně ovlivňují to, jak se chci rozhodnout, kam budu hrát a kam budu hrát, a který ty bonusy jak na sebe navážu, v jakém pořadí ty akce budu plánovat, v jakém pořadí ty akce budu hrát. Šílený. Prostě přesně proto jsem tady měl na začátku ten mlejnek, bohužel na strouhanku. I když jako je fakt, že, mám, že vlastně ono je to docela dobrý připodobnění, protože po téhle hře máte vždycky pocit, že máte prostě mozek na strouhanku. Tak. Uh, u těch bohů mimo těch akcí, které vám dávají nějaký přímočarý zisk, což jsou ty uh, zmiňované kameny, ta, který potom vyměňujete za uh, chrámy přinášející každý kolo body. Tak je možné taky uh, se pustit ten svůj token, pustit ten svůj žeton akcí, uh, a vy, jako zbavit se ho a vystavit chrám příslušného boha. Pokud to uděláte, tak uh, vemete tady u každého toho boha zase uh, jsou hromádky žetonů a z té hromádky, když vystavíte ten chrám, tak pošlete uh, na toho boha bojovníky a ten uh, toho boha dáte na část kolem Igerasilu, která pak slouží Uh, při vyhodnocování uh, Ragnaroku. No. Na, na levé straně vždycky stojí světlí bohové, a na pravé straně proti ním stojí temný bohové. Uh, tady zase je problém, že už ve chvíli, kdy postavíte uh, chrám, Příslušného boha, tak přijdete bože, to na akcí. Tím si pro příští kola redukujete, redukujete počet akcí, ale připravujete, se, připravujete si dobrou pozici na Ragnarok, kde se dá získat hodně bodů, protože každý ten boj, podle toho, jestli ho vyhrajete jako a chrám se, se jako první nebo druhý, tak podle toho získáváte body. Jo? Na druhou stranu se ochozujete o počet akcí, to znamená počet zahraných karet, nebo počet karet, který můžete zahrát v dalších kolech, což při blbým odhadu se může pro vás stát naprosto fatální. A, zejména pokud jako zredukujete počet akcí na dvě a jiní hráči mají ty akce třeba tři, čtyři, tak je fakt potom těžký se dostat zpátky, zpátky do hry. Tak. A, ty pravidla v obsahu, já už jsem možná říkal, spoustu drobných neancí a jejich vysvětlování zabere docela dlouhý čas. To znamená, i když tu hru někdo zná a chce ji vysvětlit někomu, kdo ji nikdy nehrál, tak je potřeba počítat minimálně s půl hodinou, někdy i víc času, než to vysvětlíte, protože musíte nejdřív vysvětlit jakoby fáze té hry, potom jednotlivý akce těch bohů a potom. Vlastně závěr té hry, což je Ragnarok na rok. Já, já tady říkám, že ta hra je hrozně složitá. A v podstatě, jako by se mohlo zdát, že vás hodně odrazuju. Ale opak je pravdou, protože ta hra je naprosto fantastická. To provázání těch jednotlivých elementů, které ve hře jsou, je opravdu neskutečný. A Neznám, neuvědomu si žádnou jinou podobnou hru, která by to měla takhle hodně provázaný. A přitom, když už ty pravidla umíte, tak jste to hráli s relativní lehkostí, protože ve chvíli, kdy znáte všechny pravidla, tak už většinou se na moc věcí ptá. Nemusíte všechno na tom plánu víceméně je, je vám jasný, co se děje. A prostě jediný. Na co upíráte svoji pozornost, je přemýšlení, jak ty jednotlivé uh, akce zahrát, v jakém pořadí, jaký zahrát karty. Uh, je to docela škoda, že tahle hra zapadla. Já se přiznám, že v Čechách neznám vůbec nikoho, kromě nás, plně, kdo by tuhle tu hru hrál. Uh, a v ten směru si myslím, že ale by možná udělalo dobře, že tu hru nevydali nevím, jestli by se jim podařil nějaký větší náklad prodat ale pro ty, co mají rádi trošku hutnější hry e eurovky, hry, u kterých musíte přemýšlet a hry, který vám nedají nic zadarmo tak tohle je vynikající volba, kterou jako si myslím, že byste rozhodně neměli minout to je v Asgardu asi úplně všechno. Já se budu těšit na další, na další jubecast v pondělí s klukama, kde už zase nebudu muset trpět sám. A to je asi všechno. Nic víc už mi nepadá, Takže se mějte. Pěkně. Uh, vzpomínejte na Tichého a Pagyho, který tuhle hru mají hrozně rádi a určitě se zase uvidíme u nějakého pěkného kousku.